V tomhle díle se dozvíme něco o materiálech, které jsou všude okolo nás a bez kterých bychom si už dnešní život nedokázali představit, i když si to asi ani neuvědomujeme. Ale neuvědomujeme si ani to, že naše dnešní spotřeba těchto materiálů může představovat časovanou bombu pro příští generace. Řekneme si něco o plastech. Plasty jsou látky, jejíž hlavní složkou je uměle vytvořený polymer. Tento polymer je tvořen dlouhými řetězci složenými z mnoha opakujících se jednotek monomerů. Řetísková struktura polymerů propůjčuje plastům mnoho důležitých vlastností, jako například mechanickou odolnost, chemickou odolnost či nízkou tepelnou vodivost. Důležitou surovinou pro výrobu plastů je ropa. Ročně se pro tyto účely využije asi 8 z její celosvětové spotřeby. Termín plast je odvozen od typické vlastnosti těchto materiálů plasticity. Což znamená, že plasty jsou podajné a dobře tvarovatelné. Navíc změnou tvaru polymerních řetězců, například úpravou jejich délky nebo větvením, můžeme podle potřeby ovlivňovat výsledné vlastnosti plastu. Tvar plastového výrobku, tak jak ho známe, je výsledkem různých průmyslových postupů zpracování plastů. Vezměme si třeba plastovou židli. Ta vznikla postupem zvaným lisování, kdy je zahřátý plast stlačen ve dvoudílné formě, No a tím vznikne výlisek. Dalšími postupy jsou například vstřikování, kdy se tavenina vstřikuje do formy a získává tvar dutiny. Nebo, nebo válcování, kdy prochází zahřátý materiál skrz otočné válce, tam se to rozmačká, vznikne z toho placka. No, těch způsobů je prostě řada. V těchto továrnách však vznikají jen výrobky z plastu, Materiál na ně, samotná umělá hmota, se vyrábí jinde. V obrovských chemických závodech ve formě drobných granulí. Tady se často zpracovává i tříděný plast, který je následně drcen a mlet ve speciálních drtičích na malé kousky. Ty jsou pak propírány, aby se odstranili například zbytky potravin. Třeba uschlý švestky. Nebo kus pudinku třeba zaschlýho. Když jsou pak kousky plastu čisté, rozstaví se a vtlačí do forem. Po vychladnutí vznikne čistý recyklát v podobě granulí. Tímto zpracovaným recyklátem máte pravděpodobně vyplněnou zimní bundu nebo spacák. A i plastový kbelík nebo pytel na odpadky může být vyroben z recyklovaného plastu. Takže ty žluté kontejnery na ulici tam nejsou jen pro ozdobu. A jsou vlastně taky vyrobeny z těch granulí. A možná z nějakého kartáčku na zuby. No to bychom se zamotali. Ne všechny plasty se ale recyklují. A ty právě představují obrovský problém pro naši planetu. Jejich doba rozkladů v přírodě je strašně dlouhá a rozhodně nemají příznivý vliv na životní prostředí. Naopak mají nepříznivý vliv. Tak například si vemte, nebo, nebo spíš vyhoďte třeba takový obyčejný igelitový sáček. Ten se bude v přírodě rozkládat 25 let. A to je celkem rychlík. Plastový kelímek se bude rozkládat 75 let. Pet flašce nebo tetrapakové krabici to potrvá rovných 100 let. A, a to nemluvím o takovým PVC, nebo ne, nemluvím, budu o tom mluvit. Takový PVC se z praktického pohledu nerozloží nikdy. Jsem se rozčilil. Proto skládky z, z plasty nic neřeší. Plast je nutno recyklovat. Recyklovaný plast se tak stává například díky své výřevnosti i palivem pro tepelné elektrárny nebo je využíván ve stavebnictví. No a kdy vlastně vypukla ta doba plastová, tak první plast, umělou slonovinu, Například kulečníkové koule syntetizoval angličan Alexander Parks a představil ho na mezinárodní výstavě v Londýně už v roce 1862. Prvním známým zcela syntetickým plastem vytvořeným už pouze umělými polymery byl v roce 1907 bakelit, který přivedl na svět belgičan Leo Pakelent. Po první světové válce se začaly vyrábět vinilové plasty, například PVC a polystyren. Ale prudký rozmach výzkumu a výroby plastů začal až ve 30. letech 20. století, kdy byl syntetizován nylon. Toto nylonové vlákno si hned získalo obrovskou oblibu a to především díky takzvaným nylonkám, tedy dámským punčuchám, které známe dodnes. Mimochodem, Česká polimerní chemie se během 20. století stala světově proslulou, čemuž vděčíme především Otovi Vichtralemu, který mimo jiné vynalezl gelové kontaktní čočky. První stroj na jejich výrobu se strojil v roce 1961 u sebe doma za pomoci dětské stavebnice Merkur. Umělé vlákno syntetizované se u nás nazývá Silon. Zajímavostí je, že se měl materiál původně jmenovat po třech spolupracovnících. VINOP, což byla zkrátka jmén Vichterle, Novotný, Procházka, ale nakonec byl zvolen název podobný nylonu. SILON. Dnes plasty díky svým výhodám vytlačily klasické výrobní materiály, jako bylo dřevo, sklo nebo různé kovy. A to díky dobré zpracovatelnosti, levné výrobě a unikátním vlastnostem. A proto jsou plasty nejen materiály současnosti, ale hlavně budoucnosti. Samozřejmě musíme podstatně více a více dbát na ekologickou odbouratelnost těchto materiálů v přírodě. Musíme se snažit zbavit ekologické zátěže v podobě již doposud vyprodukovaných plastů. Ne všechny plasty, ale nutně musí znamenat zátěž pro přírodu. Vyrábí se totiž také plasty na bázi přírodních látek. Vezměme si například kukuřičný škrob, který je sám o sobě polymerem. Musí se sice ještě chemicky upravovat, ale z tohoto škrobu lze vyrobit kyselinu mléčnou, jejíž polymer, polylaktit, je velmi dobře rozložitelný přírodními procesy na humus. A biomasa se využívá zpět v zemědělství. Polymery na bázi škrobu mají největší podíl mezi vyráběnými bioplasty, tedy plasty vyráběnými z obnovitelných přírodních zdrojů. Ale překážek, aby byly bioplasty dovedeny k dokonalosti, je ještě mnoho. Často nemají úplně ideální vlastnosti pro technické účely. Ale do budoucna jde o velice zajímavou a atraktivní skupinu materiálů. Tak se mějte a já si jdu dopít své ranní kafe. Ale ne to z automatu, v plastovém kelímku a s plastovým víčkem. Ale pěkně z obyčejného, krásného, starého hrnku, abych nezatěžoval naši planetu dalším odpadem. Tak zdar.